Se převlít. A tak, a jo, takhle, a jo, a to vám tak. Tak, dám to do té šuflete. Zkusím mobil a půjdu dolů. Dobré ráno. Dobré. Mami, pojď už. Jo, jo, už jdu. Kam jsem dal tašku? Aj, Andrea, tašku si dej tamhle. Jo. Dobrá, už jsme tady všichni, takže jdeme rozdávat vysvědčení. Tak a jako první jde Stephanie. Andrea. Andrea. Mia. Honza. Pavel. Jirka. Tak, nashledanou a užívejte si prázdniny. Nashledanou! A konečně už jsou letní prázdniny. A nezapomeňte si letní prázdniny užívat naplno. Protože ty letí jako voda. Tak ahoj.